Dobrý den, dáma para. Jmenuji Spidey a vítám vás do takového informačního videa. Bude to tak 3 minutky. Čekejte, já se tady jenom podívám. Takže, dobrý. Takže. Bude to teda informačka. Budu na Craft Campu. Bude to ve Volyni. A teda bude tam House, Pedro, já teda aspoň, Gogo tam bude taky. A no, to bych vám ještě řekl. No, ještě to, že budou taky vlogy, ale to se odhalím až potom. Takže můžete se na to těšit. Takže